Takže čau lidi, já jsem Mošná, vítám vás u nového videa a jak můžete vidět, Road to Champion. A ano, dneska se pokusím, teda když neuvidíte mluvenou část zbytek videa, tak to nešlo a lagovalo se to, takže jsem z toho udělal jenom highlighty. Takže chci jenom říct, dejte like, dejte odběr se zvonečkem a já budu rád, když budete sledovat toto video až do konce. OK, jsme v první bitvě v arénkách, já obecně někam budu landit, asi budu landit na své staré místo a jdeme na to. A jenom chci říct, že mělo být ještě video z World of Tanks, ale nevyjde, protože jsem zapněl nahrávat obraz. Tak, takže slyším, jak mi vypadá občas zvuk Fortnite. Zatím to vypadá v pohodě. Pink 60, no. Jsem zvědavý, jak to poběží. Wow. Omlouvám se za lag, jo, fakt se za ně omlouvám. Wow. Ok, to jsou nový bedny. Ne, myslím, že to předtím ukazoval v tom prvním videu. Tak. Ok, máme krásně pumpu. Tak. OK, už máme 100 na 100. Wow, ono z toho vpadají goldy, hustý. Počkej, tak to rozničit i tenhle. O, oh, oni zněli teda pointy. V životě jsem nedostával 10 pointů za top 50, OK. Tak na to se potom podíváme po tom, co dojdem do lobíčka. OK, dostáváme pointy za to 35. Nice. OK, teď se nepojde na to bodování, no. OK, takže teď máme scoring úplně jiný. 20, jo, to je stejný. A teď to je víc probodovaný, no. Za 50, 30, no, za 50, 35, 30, 25, 20, 15, 10, 5, 3, 2, Victory. Jasné. OK, to je zajímavý, že se to bude měnit? Já se nemůžu ale podívat na jinou divizi. Tak jo, takže mi jdeme zase skočit tam, kde jsme skákali minule. Možná to bude trošku hot drop, ale to mě nevadí. Máme tu oběť. Wow, OK, tak to bylo hodně dobrý, to bylo docela sick. A neříkám nic, byl jsem potom trošku, jsem nevěděl, co mám dělat, když se na mě rozeběh, takže jsem trošku zazmatkoval. Pak na těch 30 FPS nejde editovat. Brumbal měl pravdu. Wow. Nice. Aha. Takhle jste hajzle vydělávají body. Thank you.
Nice. Ach jo. No se neměl zase brokovnici, no. Protože vždycky si kapu na tu blbou brokovnici, mě to fakt zajímalo. OK lidi, takže já se s váma loučím, já jsem možná pod tržítko, neboli vlastně teďko ne možná pod tržítko, já jsem legal, pod tržítko možná smiley, takže já se s váma loučím a... Počkej, já mám napočet, že jsem tržítko, že mě nepochopal. Zabiju se. No! Ciao, ciao.